Čau, vítám u další videa a dneska tady máme konečně Outlast 2. Dostal jsem ho o pár dní dřív, než vychází, myslím si, že vychází 25. dubna nebo 24. nejsem si úplně jistý, ale podle všeho, co jsem zjišťoval, tak dneska v pondělí v 9 hodin večer bych mohl vydat video z Outlast 2, tak doufám, že ho uvidíte přesně v pondělí v 9 večer. Já nebudu asi nějak zdržovat, zkoušel jsem jenom začátek, jestli ta hra funguje jak má a funguje všechno bez problému, takže nebudu točit celou sérii z Outlast 2, ale třeba pár videí možná si natočíme. Takže nebudu zdržovat a jdeme se na Outlast 2 brnout. Ještě chci poděkovat Red Barrels, že jste mi dali klíč dřív na tu hru, ale stejně mi nerozumíte, takže je to úplně jedno. Jdeme na to. Outlast 2 contains intense violence, gore, graphic sexual content and strong language. Please enjoy. Please, Blake. Velmi zvědavý, jaký to bude. Jesus Blake, are you really sleeping? I'm awake. You should have slept last night. Well, I had to get that hospital footage organized. Už jsme v letadle. V helikoptéře? Ne v letadle? Jdem natáčet. Už konečně uvidíme, jak funguje ta nová kamerka. Myslím si, že se to i ukládá do té hry. Co natočíme, že se to i uloží. Oh shit. Ha, točíme. Takhle teda. Brrrp. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Indian Reservation in central Arizona in search of normálně. The origins of murder victims. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try to search for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest. Oh shit! We lost the engine. Oh shit! Fuck! Fuck! Já se jako přiznám, já jsem neviděl moc trailerů z téhle hry. Takže nějak netuším úplně, o co půjde. Což zase na druhou stranu je dobrý. Outlast 2. Let's go. Jako, není úplně nejlepší začínat ve škole, protože... Myslím, že... Tenhle... že tohle bylo v demu. Co to je za zmrdy? Kámo, graficky to vypadá nejlíp. Když teda Unreal Engine 3, co to kurva je? My hrajeme za malý dítě, nebo? Možná jo? Protože mi přijde, že jsme nějaký nízký. Ne, asi ne. Já nemůžu ani běhat. Kamo, to jsou tak nechutné zvuky. Prosím? Neskočí na mě nic, že ne? Hele. Puška. Nerad bych, aby na mě něco skočilo, kámo. Fakt nerad. Co? We're not alone here. Cože? To vypadalo nejlíp. Jako lek jsem se. Kde jsme? Jo, my jsme se spadli s tou helikopterou. Takže teď jsme někde u ní. OK? Že asi budeme začínat sami, jak to vypadá. Tap! Take it easy, tap. Hraju to na kompu, kdybyste se ptali. Nehraju to na konzoli. No shit. Fuck! Lynn? Jo, pravím teda. Lynn! Nikdo není.
Tabe mám, co mám dělat? Nothing matters but Lynn. Okay. Jo, tudy. Bude mi najít teda, Lynn. Znám jak se to ovládá, kam. Skluzavka! Hop. Já bez se nevidím. Jo, Fkem je night vision teda. Okay. Pána? Tak. Ježíš, to bude humáč tahle hra, kámo. Už jenom teď z tohohle to poznám prostě. Tak. Hup. Jsme tady. Tak jo, natáčíme. My to musíme prostě takhle natáčet. Jesus. Aha. No, nikdo tady není. Lynn! Lynn! Kam mám jít? Asi dozadu, co ještě? Já si odevřu zase kameru, protože vidím úplný hovno. Ne, tak sem ne. Jo, asi jo. Ah, tamhle je světlo. Něco je tamhle. Oh, oh, fuck me! Co je? Fuck. That did not happen in the crack. Fuck this. Lynn. Co to je, kámo? Perko. Co to je? Já to musím natočit a získám pak nějaký info. Jo. A teď když dám do tabu, tak bych tady měl mít nějaký info asi. Pilot. To je dobrý. To je dobrý. To se mi líbí. The fuck kind of people would skin somebody alive? Jesus Christ, Lynn. Jo, tak pěkný, no. Pěkný. Pokračujem. Fuj, to je humáč. Nemám baterku. Ne, ty vole. Altem se podívám za sebe. Tak to se mi už nelíbí, to se mi nelíbilo v jedničce. Mám baterku. Kolik jich mám? Kde to mám? Vůbec nevím, ale mám baterku. Voda. Tak. A tam je město. Nice. Tak jo. Dobrý, mám info v kameře. Jo, počkej. Tak to je humáč. Prý by tady nemělo být žádný město třeba několik mílí, takže třeba na mapě to město není vůbec vidět, ale nakonec tady něco je, což je dost creepy. OK, přeskočíme to. Já nevím, jestli něco tohle bylo v demo. Hello? Můžu dovnitř? I'm lost. And hurt. Asi ne. Tak jdem níž ještě. Co to je za zvuky, kámo? Já jsem se zapnul najbližší, že na nic nevím. Is anybody there? Kámo, jsem se takhle. Hey. Hey man. Tady je každý mrtvý. Oh shit, you're... It's just happened. My dear sweet ally. I can bear what you've done. Cože? Nic nevidím, potřebuji kameru. Co pískáš? Baterka. Yes. Děkuju. Já bych viděl, kolik mám baterek, tak musím do tabu. Jednu mám. OK. Zajímavý. Tam se zdálo, že to nebudu do píči. Píči, ne. Cože, kam? Fuj, tak to je Kentus. Není jich tu víc, že ne? Kámo! Sem nejdu ani. Můžu píkovat. Kámo. Co to je?
To bylo v demo, mám pocit. Ne asi. Humáč, že jo, humáč, můžu sem? Ne, nemůžu nikam. No musím jít tam, kde jsem toho týpka viděl prostě. Co to je? Kdo vřímej zboře? WTF, kámo. Co řvou? Co je? Co to je? That's fucked up. A? Já vůbec nevím. To open windows. A. Fuj, vy jste idioti. Co to je? Přebí. Ať vidím něco, taky vůbec nic nevidím, kámo. Já nevím, že tam chci. Jdu. Dar. Jak už mi to říká, že se můžu schovat pod stolem, že jo? Tyba, tak to jdi do hajzlu. Můžu sem. Dar. Ale. Nice, jdem pryč. Tady nebudu, prosím. Možná jdem do toho města. Což úplně mě jako neláká, že? To je kentáč. Kentáč, kentáč, kámo. What the fuck? Co to je? Jaká songa? Co to je? To je kuře? Moje celky, tady je zase mimčo nějaký. Já mám baterku jakoby jinou. Jo jo, tohle bylo v demo. To je ta díra těch spálených dětí, kámo. Humáč. To vím, že bylo v demo. Ne, jak se to houpe? Do hajzlu. Já to chci mít vyplý, já potřebuji baterku. Já se můžu pod tím úplně podtáhnout, kámo. To si děláš, prdel. Tak jo, kde jsme? Co je tady? Rozbitá chalupka, tam nemůže. Cože? Nevím, baterku. A ženská. Co to je? Kdo tu mluví? Co to je? Co, kámo? OK? Takže už jsem chcíp? Jo. Nice. Vůbec jsem nevěděl jako. Vůbec. Kam se mám schovat? Mám jít v obě. Co chce tam? Co mám dělat, kámo? Tak teď jsem se málem dojebal. Totálně jsem se málem dojebal. Ah. Dobrý, asi se mi povedlo zdrhnout. Pohoda. Teda posral jsem se? You can move some object. Objects.
Okay, a pomůže mi to k čemu přesně? Aha! A, chápu. Ne, počkej. Ne. Tam. Já to musím držet. Tak, a teď můžu vyskočit nahoru, že jo? Ty idiote. Kámo, ta ženská je tady furt? Já prostě nevím, co s ní. A ona je někde tady hned. Je ta svině. Kámo. Nevidím nic. Oh, Jesus! Who? Then you'll have. God wants me dead? Okay. What? Tu jsem přišel, ne? Ne. Nepřišel. Nemusí mít kníže, ne? Dala mít. Nejsem, no asi. Já myslel, že jo. Tak jsem idiot. Jdem do města. Humuč je to. Kámo. Nepůjdou po mně, že ne? Nevidím nic. Ten týpeček má zbraň. Probek jsem tak, pan. Co to bylo, kámo? Like they're hypnotized. Why must we do this terrible thing? Do you hate this world? What the fuck? You know what God said. God said unto Moses, I am that I am, and that's all there is to it. We stand in opposition to the Antichrist. If we hope to be them, we cannot only try to be like Jesus. We need to be like God. For the humus. God has sent us this woman. Musím najít cestu. A to like a rebellious angel from the sky. Co jak ty vidíš? Aha. Prdele, to je humáč. Jdem dovnitř, prosím. A tam nemůžu. Ty vole. To je linka. A! Nar, se můžu. Dobrý. To je ten tlustej týpek. Jsem viděl jeden trailer a byl v tom traileru zrovna. Dar, co tady? Ne, do sklepa, ti do hajzlu. To ti do hajzlu, kámo. Jak furt slyšíš je, to je docela humáč. Co to je? Give me their life.
Co to, kámo, je? What the fuck? Cože? Baterka! Nezajímáte mě, já potřebuji baterku. Kámo, jak je to nechutný? Počkej, teď najít cestu ven, ale... A možná tady dál, co? Hele, klíč. Prison key? Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Come on, Dom. To je nade mnou. Kam mám dát ten klíč? Tam do těch velkých dveří, podle mě ne. Do píči, tam to jsi to věděl. Úplně mi to bylo jasný, kámo. Úplně mi to bylo jasný. Sem, kvůli. Co shit? Hem. Oh fuck. Tak už jsem v baráčku, kde nepotřebuji baterku. A sežeru, seberu si další. Sežeru, jasně. Klidně si taky sežeru. Jdem nahoru. Kouknout, co je tady. Nic. Ne, tak to je ono. Nesnáším tohle. Fuj. Teď se tam budu muset schovat, kámo. Čekuj. To je na 100%. Čumí na telku, týpci. Já všude je zamčeno, pus. Našli jsme jí. Oh god, Blake. Are you okay? No. Yes. What the fuck? I don't know. Oh shit. Blair. We have to run. Dělej, zrej. Proč nechce běhat? Dobrý. Pryč. Běž? Mám achievement, yes. Away from here. Anywhere but here. Dobře. Tak běž. Jak se držíme za ruku, což je to romantický, ale všechno se to posere. Na 100%. Štěhotná. It hurts. Something's wrong. Fuck. Co se děje? Co se děje? Ta spadne. I have to stop. I need... Oh god. Jesus Christ, Lynn. What's happening here? I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead. It's okay. I'm here. Kámo, to je humáč prostě. Když se nic neděje, to humus. What did they do to you? I can't talk about it. Please don't ask me. After all these years, they're coming. They're coming. Jak zdravé. Jsem myslel, že z ní vyleze alien nebo něco taky. Hora, nevylez. Jdeme. Jsou tam. Matce, mi to baglo. Tak. Jdeme, dělej. I performed these savages myself, and it is empirically They're all fucking thrown. Insane. The devil Please, Blake, I just want to get out of here. And she is among us, as what is the yoke maid who spilled his tea. Neptej se jí, ne teď, prostě zdrhejte a křížíte a pak si jí zeptej se má děcku. Ty hovado. No, hodně. Stay back! We'll be jammed off. I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
God wants the child. Get off me! Get off me! God wants Lynn! The child. Lynn! No, you... No! You, no! You motherfuckers! Get, no! Get off me! No! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! No! Lynn! Fuck you! Co se kurva děje, kámo? Ty se důvne. Fuck your god to death. No! Oh! For fuck's sake! Take her home. I want to share my love with the father. Motherfucker! Co se kurva děje, kámo? God doesn't love you. Not like I do. Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again. Co se právě stalo? Cože? Oh shit! Lynn! Oh god! Lynn! What the fuck? Jsi nevidím potřebu baterky. Jesus! Jesus god! No. Fuck were they? Co se mám jít? Called them heretics. They called Lynn mother. It's not just the cult. It's two sides. Jsi můžu schovat i ve vodě, kámo. Oh shit. Ne. Co to je za týpky? Oh shit. Jde do hajzlu? Jde do hajzlu. A hodnej. Tahni do piče. A! On furt chodí dokola? Ne, tak to ví. Myslím, že mu nic kone. Yes! Krása, jsme vevnitř. Co ty spíš? Ne, jsi mrtvý. Fuck it. Vážně tady musím teď chodit mezi nima? Dělá si ze mě prdel? Kámo! Tak to je humus. Píči. Třeba do hajzlu.
What the fuck? Co to je? Saving, co se děje? Já furt nechám, o co jde, ale je to pěkně nechutný. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this. Myslím, kdo to je? Vůbec. Jestli to je tahle část demo, tak cípám. Tam se nemůžu. To otevře a prdej na to. Fuj, jak je to nechutný, jak je to nechutně dlouhá chodba, kámo. Můžu sem aspoň? Nemůžu, že? Já musím tam prostě. Já musím do té nejdelší chodby na světě. Navno, jak je to rozmazané. Do prdele. To je ten typeček, jdu po něm. Co jste za zmrda? Jdu po něm, kámo. Cože, glitche nějaký tady? Chci ven, dělej, pusť mě ven, kámo. Šup. Yes, na pána jdu ven, prosím. Čus. Tu, je mi zima jako svině a mě to je nic nevidím, kámo. Absolutně nic nevidím. Jdu správně, asi jdu správně. Zalek. Oh shit. Cože? A ty jsme zase tam, ne? Do toho? You're him, ain't you? The outsider. No, so they killed you, didn't they? No. Not yet. But they'll do it if they find you out here. Come on. Come on, my friend. Who are you? Cože? My name's Ethan. But I mean... Ethan. Are you one Ethan of them? Ethan Barry. And which side are you on? You mean why ain't I trying to kill you? I've been... unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The heretics. Didn't say squat when my wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain when not. Pressed himself on my Anna Lee. And she not but 15. I'm sorry. But when he said my grandson, baby he put in her, was my the Antichrist and I had to slit her belly and kill the child. Fermus. Much. Ale máme frenda, což je nejvíc. Jsem nečekal od tou tlástu. Možná teda. I've had a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. Well, what do you know? You seen her? Jane Doe. It's why we came here. Is she all right? Please. Commissioner, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Můžu jít k němu? Come on. Get you inside. Yes. Boy, hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. Why don't you head down to Ruth's yard? I'll get down there. You can hide till you're fixed up. Já nevím, jestli můžu věřit, kámo. It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right. Je tu baterka? Sleep, jdem spát, cože? Jak Outlast 2 survival hra najednou? Super. Zatím, fakt se mi to líbí ta hra zatím. Nečekal jsem o toho moc, o té Outlast 2, protože jsem jedničku jakoby úplně neměl rád, ale musím říct, že Outlast 2 zatím je fakt super. Please, Blake. Where are you? I'm scared.
coming. He's here! No! Get away! I ain't had nothing. Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart. I can't Papa's gospel. I copied him 100 times. If I knew where the outsider was... The prophet don't need your help in finding the devil's whore and interrupt me. Noth questions even now other heretics at chapel. God'll guide. I ain't a heretic! God! What the fuck? You sinned when you denied the prophet, your daughter. You've sinned since to deny. Grace! Please just let me talk to now! No, the outsider is. His seed begat the enemy. God and the prophet both want just his let me blood. Talk to now. I can explain. God, don't hear dead men. Be still. Take your penance. What the fuck? God loves you. Come. Svině jedna hnusácka. To si děláš prdel. I hope you find your daughter. You didn't get up to her. Not even though she... Thank you. No tak jsme měli kámoši, že jo, třeba 10 sekund. Má baterku? Myslím, že docela šikla baterka, protože já nemám... Jak mám 3 baterky? Jak mám 3 baterky, kam? Já myslím, že nemám ani... OK. Kde jsme? The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. OK. Kudy? Prostě nevidíš nic v té tmě, to je pojď humas. Humas. Já nemyslím, že jsem. Tamhle, spíš tam je světlo. Jsem se ani jednu nehýlnul ještě. Možná bych mohl, co? Já bez nevím jak. Co jsem to udělal? Jsem ne, co? Ne, tam nemůžu. Možná jsem přes lávku potřebuji. Hele, baterie? Kámo, mám nejvíc baterek? Mám víc než 3. Si myslím. Nebo to jsou bandáže, do piče. Ne, mám 2 baterky, mám 2. OK. Tak sem ne, tak možná... Já vůbec nejklamu. Možná mám plavat. Možná musím plavat. Fy, ty zvuky jsou tak nechutný. Tamhle asi, já nevím, kde je ta čepo. Netuším. Ale asi musím jít tudy. Ale tamhle týpeček. In the sorrows of a travailing woman. From this arbor is the place of the breaking forth of yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation. For God is great and not is his prophet, and not will reign. Aha. Si docela bojím ženský, kámo. Někoho zavolá, jsem dead. Jsem dead, jak pan. Vše pryč? Asi jo, co si odešlo. Jsi pryč? Svinu? Je vajzlů. Takže jdeme tam. Kámo. Jako brutální rozdíl oproti Outlast jedničce, jako co si budeme povídat. Totálně velký rozdíl.
A hlavně je to krásně optimalizovaný, protože ta hra jede na Unreal Engine 3. Je ta hra jede úplně na max, prostě na 60 fps. Úplně na max. Takže s tím vůbec nám žádný problém. To si děláš, prý. To je dobrý umáč. Tak jim dali ještě ty? What the fuck? Kam? Jsem se jako těžce málem dojebal. Co to je? Je to už je malé, taky mrtvý. Ne! Jak jdeme do kukuřičných polí? Nic. Co to kurva je? Prostě. Vůbec netuším, kámo. To mě zajímá, co k ní řekne. Jesus Christ. The others call her Marta. Marta se jmenuje. Smell of what she burned, like coal smoke and frankincense. Čekal, že řekne víc. OK. A co mám jako dělat? OK, kámo. Co mám jako dělat? Teď. Já si myslím, že tohle pro první epizodu z Outlast 2 stačilo. Jestli chcete víc, zadejte do komentářů pěkný komentář. Zadejte do komentářů pěkný komentář, co jsem to řekl. Hoďte lajčík, hoďte subscribe a... Asi prakticky, jakoby než vůbec vy to video natočíte, tak nebo uvidíte, tak já asi natočím další díl i třeba na středu nebo na pátek a takhle. Prostě tenhle týden bych chtěl hodit 2 až 3 díly z té Outlast 2, jestli bude v pohodě. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet to, a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa, pa.